Přeji hezký den, bojovníci, přátelé, kamarádi a taktéž, milí diváci. Srdečně vás opět zdravím z pěkné přírody, kde si to s trháčem Fieldou vychutnávám a dnes jen takový krátký oddechový klip. Jak by se vám líbilo, vážení přátelé, vyrazit do přírody na několik dní s minimální výbavou pouze s tímhle ruksakem, co mám na zádech, kde mám kompletní věci pro pobyt v přírodě, pro spánek v přírodě, stravu, pití a taktéž i plech, i jídlo pro pejska, dále osvětlení, zbraně, prostě vše, dokonce i stativ, i kameru. A jak je to možné? Tak pojďme na to. A protože mi to nedalo, tak abych měl nějakou zátěž navíc, ve ováze ostřelovací kvalitní pušky, tak mám zde tuhle malou záležitost, která mi nezabírá taky místo, ale doplní tu váhu pro trénink té zbraně, kterou běžně nemůžeme běžně nosit jen tak do přírody. Tak vzhledem k tomu, že nám sluníčko už zapadá, tak je nezbytné si připravit nocleh. Nocleh s trháčem Fieldou volíme nedaleko vody, protože je to praktické, protože stačí nám doplňovat vodu přefiltrovaním nebo převařením a taktéž je zde hodně ryb a případně trháč Fielda, když si pohraje s kačenou, tak může být z toho i pečinka. Takže Fielda, trhač, hlídej, pán se postará o plech. Takže přátelé, stativ krátký, stativ dlouhý, na kterém visí kamera. Dále nezbytná věc, vodítko pro psa, dvě horolezecké karabinky a takovýto horolezecký popruh, který můžete po případě si omotat kolem pasu, můžete využít i jako improvizovanou horolezeckou sedačku. Zde vše zbalené. A co vše zde mám? Tak nezbytná věc pro pejska je jeho skladací plech. Pejsek hlídá a to je dobře. Dále nezbytná věc pro pejska, miska na vodu a strava pro psa a miska, případně nějaké granule. Dále zde mám pro pohodlný odpočinek rymatku. Všem dobře známá věc, opět skladné a velmi lehké. Dále zde máme stravu. Opět malý objem, nízká váha. Dále zde máme termosku na doplňování voda v přírodě. A dále zde máme super miniaturní letní spacák. Samozřejmě nesmí chybět kvalitní zbraň. No už pokud bychom všechno zde, co máme, ztratili, tak dokážeme přežít pouze s tímhle nožem. A protože si s pejskem potrpíme na komfort, tak zde máme další věc, kterou bychom sice nepotřebovali, ale vzhledem k tomu, jak už jsem řekl, trénujeme.
Uvnitř. Před odpočinkem se neplave, protože by si byl mokrý, potom by ti bylo chladno, než uskneš. A vidíte, vážení přátelé, Filda se chtěl vrhnout, protože tam vidí kačenky vzadu a chtěl pro pana sehnat nějakou obživu. Je to hodný pes. Zůstaň, nesmíš. Hildo, vodička. A voda pro hodného psíka, Hildo. Klobouk nám může v nouzi poskytnout ochranu před komáry, tím, že si to nasadíme takhle na obličej, který nám čohá ze spacáku. Nesmíme zapomenout na osvětlení pro noc. Na tohle čelové svítilně mám nasazený zelený filtr. Pojď, Filde. Mám Pelišek a tu má psík Pelišek. Tak, Fildíku, tam plavala další kačena. Filda je připraven. Filda si takhle lehne. Sední, Fildo. Sední, Fildo. Horný, Filda. Takže jsme připraveni s Fildou na noční odpočinek. Zde všem doporučuji nouzovou dávku stravy, ať vám to nezabírá místa a váhu. Tak, nouzovou dávku stravy nechceš, trháči, že? Tak jsem vzal tyto výborné škvarky, které jsou daleko chutnější než nouzová dávka. Takže to je naše dnešní večeře. Nouzová dávka stravy nic neříká, proto mu dávám škvarky. A ty jsou daleko chutnější než nouzová dávka stravy. Tímto se s vámi, přátelé, loučím, přeji dobrou noc a jdeme s pejskem odpočívat. Výhodou je mít tohohle trhače sebou, protože dokáže hlídat a chránit, protože má velmi lehký spánek, daleko lehčí než já. Má 2000x lepší čuch, takže dokáže cítit na větší vzdálenost. No a taktéž má výborný, daleko lepší sluch než já. Takže je to bojovník pro ostrahu
v terénu k nezaplacení. Tak chvíliku jdeme spinkat a dobrou noc. Filda bystří, hledá protivníka, připraven kdykoliv pánovi poskytnout ochranu a vyrazit, zadržet protivníka. Tak, Fildo, dobrou noc. Tak, už se nám pomaličku rozednívá. Přeji dobré ránko, přátelé, bojovníci, kamarádi a milí diváci. Noc byla docela pokojná, mimo některých výskoků ryb nad vodní hladinu a pak plácli sebou. To byla taková nová věc pro Fildu, ale jitra bývají zde chladná a proto možná to bude vidět, jak Filda vlezl ke mně do spacáku a zahříval mě ve spacáku a já jeho. Takže pro Fildu je to takový nový zážitek, nová zkušenost. Tak jak se to dělá, pokud je chladno, tak buď lidé, nebo i nějaké větší zvíře, nebo i pes může zachránit člověka před hypotermií a může s ním spát třeba v tom spacáku. Tak tady je trošku vidět, jak Filda pomaličku vstává, jak je zalezli se mnou ve spacáku. Filda kamera, pozdravíš naše diváky. Filda plnil bojovou úlohu, strážní službu v první části noci a pak zaspal samozřejmě, tak jsem to přebral já. Takže tady vidíte pomaličku svítání a Filda a já už vstáváme. Tímto bych ukončil toto video, protože nás čeká ještě nějaká práce, tak pod rouškou odcházející noci vyklidíme prostor, připravíme se na přesun. Děkuji vám za pozornost, přeji hodně pěkných zážitků v přírodě, tímto se s vámi loučím a ahoj, zas někdy příště. Samozřejmě i Filda se loučí. Tak, Fildíku, už budeme vstávat, jo? Tak, Filda nám vlezl ze spacáku. Tak, tady ještě svítáníčko. Vodní hladina. Možná bude vidět i ten opar na vodní hladině. Musíme vyklepat botičky. Tak. Fielder, čurat kakat. Tak. Tak. Ranní svítání. V pozadí vidět opar na vodní hladině. Tak, Filda se nám probral po noci. Koukneme se na vodní hladinu. Tak, Fildo, zbaleno. Závěrečná kontrola místa. Aby nám tu něco nezůstalo. Tak, Fildiku, a vyrazíme o kus dál. Filda průzkum. Tak, Fildo, musím ocenit tvoje bojové chování. Počas celé noci si ani jednou nezaštěkal a byl si pěkně ticho jako správný bojovník.
a jen si sledoval okolí. Takže chválím průzkum